No já mám zase taku do píči. Holy shit, to byl God Free Fire. Já mám docela dobrý aim, no. Takže jakoby já vím, že pokud to překonal, tak to nebude nic těžkého překonat zase. Přes ten tam se dalo zase zlepšené. Tady ty lidi jsou najebaný legit. Co to má za zvuk ta zbraň? WTF? Ježiš, chudák, tejpej. Já však jsem ho trochu vyžral. WTF? To je jiný ta AKčko. OK. 50 sekund dozadu. To je moje, ne, ta podlaha? Oh my god, Ace of Rocky. No way, že jsem zabil Ace of Rockyho. Tím stromem. A přijde, jakoby ono to má ten takový zvuk, že to přijde teďka slabší ta zbraň. Předtím to úplně dělalo mrdy jak svině ta zbraň. Mega nahlas. A já mám všechno jevy, kurva. A sedí mě nos. Je potřeba timeout. Ah. Čemu jsou teda vardy? Tam je sračka, tam jenom ta brokovnice je blá. Wow, jenom musel hitnout. A počkej, tady je víc než jeden člověk. Jsem se nechtěl spadnout, jsem nechtěl spadnout do píče a přestaně sprayovat kokote z keře, vole. Slabej do píči. Jako nemusíte na mě týmovat, hoši, no neříkám nic. Vyhol si retarda. Idiot ze strany. Kamo, nechcete si ležit oba vyhuli do piči? Proč týmujete na mě vždycky? Kamo, do piči. Skap v tom buši třeba. Co děláš, kamo? Mrdá prostě, ne? Hra jak namrdanej, kamo. To nebaví. Kam je mňa to? Najíš, tohle byl taky god, kurva. Ale mě prostě na tohle jsem malem chcítnu, na tyhle dva tapeky, jo, mě chceš říct. Tak double barrelka je sračka, nebo není? Pojď, výžer, výžer. Aha, mám šupojivy, tu je. Nevím, kdo mě minul, ale je retard docela, jako by to minul, no. Nějakej tapek, co má nula ping, to bude dobrý možná. Přesně proto nesnáším taku, prostě s takou jsou přesně takovýhle fighty. Prostě 50-50 sračky. Nemám rád takový fighty. Tady mám tady tuhle zbraň, ale. Já pořádně nechápu, jak to funguje zbraň. Čau, Rafana.
Počkej, on dělá last tape, aha. A kde je? Bych mu dal něco s tou snipou. Ale potřeba bych ho najít někde. No scope. What the fuck? To co je? Ono nejde s tím dát no scope. Nemůžeš dát no scope. Může dát quick scope jedině. Čete, kolik tohle dá damage do těla, když si někoho hitnu tohle? Kolik si mu beru? 45? Co dobrý. Za tebou? Nevím, musí do zóny. Jdu do zóny. Stejně musí za mnou ten borec, jestli je tam někde za mnou. Jako mě snipil, ale nevím odkud. Aha, tady je loď, ty vole. A tam je. Já bych znamen, jak ta snipa funguje, jak s ní mám předměřovat. Mám poprvé v ruce. Kaš? Ježiška, mo, co děláš? Dobrý. Takhle je dobrý, že ty jakoby vidíš, kdy on píkne přesně, no. Pojď píkně ještě jednou. Jak? S tím se dá pro to? Neskoupej a zmačky na mlevce. Jo, já jsem to zkusil, no. Já vím, co to dělá. Jo, tak tím bys měl profázovat do boxu, když tam nemá třeba schody, tak mu dám prostě pro bo. Tam musí dát nějaký quick scope nebo něco. Se vyhýloval. No možná nemá shieldy, ale... Hlavně jenom že na zónu, týpku. On chcípne na zónu, kam on je retard. Jako nestřílej, že? V čem se tam dělá? Dělej, pojď! Chcípne na zónu, tak snad ještě. Nevím, jeblej, nebudu riskovat, že chcípne na zónu. GG.